Tak, dobrý den dámy a pánové, jelikož mě prostě moříte dotazama, takže já děkuju Amperákovi, že zařídil spamerství a, a chcete prostě vysvětlit, jak to, že Amperák řeže ve videu přes lak. Jo. A jak to, že mu hoří tam oblouk, aniž by přiblížil k materiálu. To je dobrá otázka. A má to celkem jednoduché vysvětlení. Tady na tom obrázku můžete vidět, jak vypadá e, hořák, ten konec hořáku. Tohle je ta hubice a to je vevnitř. Jo? Je tam elektroda, je tam izolátor a je tam, je tam díza. Jo? A vlastně palíme mínusem, takže tady bude normálně mínus, tady bude plus. A pilotní oblouk, primárně pilotní oblouk. Chodí přes rezistor, mohli jste to vidět u té plazmovky, kterou jsem točil nedávno, to ETP, tam ten vysmhlý rezistor, to byl rezistor, který se používá na pilotní oblouk. Ten pilotní oblouk usnadňuje zapalování hlavního řezacího, jo? hlavně vidíte, kam to směřuje a tak dále, prostě je to pro usnadnění. Občas to dokáže i napálit vlastně nějaký ten lak jo? a nějaký nečistoty. Jo, takže je to prostě pro komfortnější zapalování. Ten pilotní oblouk je vždycky přes rezistor. Je dělaný. Protože to nejde koncepčně udělat jinak. A tím, že to Milanovi, že to Amperákovi funguje, tak musel udělat jednu jedinou prasečinu. A to, že on to plusko musel nějakým způsobem uh, přivíst na tu dízu. Chápete to? Jenomže v tu chvíli, kdy on neřeže a má to zapálený, tak mu to teče prostě přes hořák, že jo? <laughs> Takže udělal tu největší hovadinu, jakou může udělat a podle mě tam, tam prostě přivet nějakým způsobem plusový kabel, Což není na tom videu vidět, ale můžeme se tam třeba podívat. Můžeme se tam někde podívat, kde to má. Tak, kde pak to má? Tady to má. Jo, takže on musel udělat tu prasárnu. Tady od zemáku kabel nemá, jo. Ale abyste to neviděli, tak to musel protáhnout teda hořákem, podle mě. Musel, musel rozdělat mašinu a protáhnout to hořákem do rukojetí. A omotat prostě vodič kolem dízy. A mně se zdá, mně se zdá, že tady ten černý vodič tam na hubici nemá být. Že tam nemá být. Takže udělal prostě prasečinu, jo? To, to není dobrý řešení. Vidíte to? Ono to je asi teďka už vidět. Já nevím, jak bych to měl přiblížit. Ale je tam asi kabel, no. Jo, je, je, je. Já jsem myslel, si to není nějaký odlesk, ničeho. A, a, počkej, počkej, počkej. Ja, to je prase. To je prase. Viděli jste to? Už to vidím. Počkej, pustíme to nějak pomalu. To je hovado. To je čuňátko. Ale fuj, Milane, ale fuj, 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 fuj. Fujky, fujky, podívej se nejdřív do schématu na plazmovky, jak to má vypadat, jak to má správně být. A nedělej takovýhle prasečinky takovýhle chujovinky. Tady musí být rezistor, Milané, a docela dost výkonný, aby omezil ten prout tím pilotákem, protože ti to poteče zpátky. A to není dobrý, to není dobrý pro ten hořáček. A doufám, že si na to natočil pořádný návod, ať si to lidi udělají. A... a... když pak si budou zapalovat tyhle nevím co, zapalovat cigarety tím pilotákem, jo, a budou ho dlouho držet, tak ani pro ty, ani pro ty spotřební díly, to asi nebude úplně dobrý, no. Jako takhle by to mělo vypadat správně, jo, takhle to je správně, jo, to, že on, to, že on udělal, že tady vlastně přivedl, přivedl to plusko přímo na tu dýzu, jo, tak to jenom, abyste viděli, jak, jak to asi bude mít funkčně udělaný, jo, že to je asi, asi ode mě všechno. Taková pětiminutová vysvětlovačka, šestiminutová, jak je to teda udělaný, aby, abyste měli klid na duši, jo? Že... Já jsem myslel původně, já jsem myslel původně, že si tam dodělal HF, že si tam dodělal ten piloťák jo? že tam dal rezistor, jo? a, a normálně si přitáh do toho, ale to jsou prostě speciální hořáky, který mají, to mají přivedený až k té hlavě, že jo? takhle to dělat, to je nesmysl, absolutní. Takže Milané, jako říkám, musíš se snažit víc. No. Musíš to udělat pěkně, musíš to udělat tak, jak to má být.